World Wide Web, neboli v překladu světově rozsáhlá pavučina. Využíváme ji všichni, a to třeba i k tomu, abyste si mohli pustit tohle video. Že jste v představách zůstali viset u té obří pavučiny? Není se čemu divit. Právě pavouci jsou totiž jedněmi z vůbec nejděsivějších zvířat naší planety. To není žádný fake, to je fantastická příroda. Pavouci jsou malí nenápadní tvorové, kteří však mohou vyvolávat velmi nápadné emocionální reakce. Pro mnohé z nás jsou původci strachu a úzkosti. Jasně, všichni jsou jedovatí, ale pro člověka je většina z nich neškodná, a to dokonce často i poměrně velké druhy. Otázka tedy zní, proč se tolik lidí bojí pavouků. Z čeho ten strach pramení a proč je tak silně zakořeněn v lidské psychice? V literatuře i na internetu najdete celou řadu vědeckých teorií, proč se vlastně všichni lidé bojí pavouků. Která je pravdivá? Těžko říct. Něco je ale na každé z nich. Pojďme si ty nejrozšířenější postupně projít. Evoluční původ strachu. Jedním z hlavních důvodů, proč se bojíme pavouků, je prý evoluční mechanismus přežití. Naši předci po miliony let museli být ostražití vůči tvorům, kteří byli nebezpeční, a to velcí jedovatí pavouci skutečně jsou. Tento instinktivní strach mohl mít ochranný účel a přetrval v našem podvědomí i přesto, že dnes už pavouci pro většinu lidí nepředstavují žádnou reálnou hrozbu. Minimálně tedy v našich zeměpisných šířkách určitě ne. Pavouci a jejich vzhled. Také si mimozemšťany představujete jako malé zelené mužíčky. To jen dokládá, jak omezenou fantazii máme. Jak by se organismus, který vznikl na úplně jiné planetě a v úplně jiném prostředí, mohl podobat člověku, když po naší planetě Zemi běhají tak odlišní tvorové, jako jsou právě pavouci. Pavouci jsou pro člověka zvláštním a nepřirozeným zjevem. Mají mnoho očí, mnoho nohou, navíc dlouhé, a jejich pohyb je často rychlý a nečekaný. Tento odlišný vzhled a způsob pohybu může sám o sobě v lidech vyvolávat pocit nepohodlí a strachu, protože se liší od ostatních zvířat, se kterými jsme běžně v kontaktu. Kulturní vlivy. Strach z pavouků může být také posilován kulturními vlivy. Vždyť to znáte všichni. Jak jsou nejčastěji pavouci vykreslováni? V hororových filmech nebo knihách jsou často zobrazováni jako děsivé a nebezpečné bytosti. Tento obraz pavouků jako nebezpečných tvorů se tak prostě vryje pod kůži a posiluje strachy u lidí, kteří se s pavouky osobně setkávají jen zřídka a žádnou negativní zkušenost s nimi nemají. Nepatříte náhodou také mezi ně? Zkušenosti z dětství. A nebo je to trochu jinak a všechno kolem pavouků má původ v našem dětství? Vždyť je známo, že mnoho našich iracionálních strachů má kořeny právě v rané fázi života. Pokud jsme jako děti měli negativní zkušenost s pavoukem, může se tento strach přenést i do dospělosti. Děti totiž často přejímají strach od rodičů nebo jiných dospělých, kteří jsou pro ně vzorem. Ale ruku na srdce. Kolik dětí třeba u nás ve střední Evropě mělo negativní zkušenost s pavoukem? Kdo naopak malé děti vychovával, ten ví, že už batolata nebo děti ve školce mají vztah s pavouky často velmi komplikovaný. Arachnofobie jako sociální fenomén. Strach z pavouků je tak běžný, že se o něm hovoří jako o společenském fenoménu. Lidé, kteří se bojí pavouků, si často tento strach předávají mezi sebou, a to jak v reálném životě, tak prostřednictvím internetu. Dnes v době internetu existují nesčetné diskuze a fóra, kde lidé sdílejí své zážitky s pavouky. Tímto způsobem zřejmě nevznikají noví arachnofobici, ale strach a odpor těch stávajících může utěšeně narůstat. Strach z jedu. Když se podíváte na velkého sklípkana, máte strach z jeho jedu nebo spíš z velkých kusadel a bolestivého kousnutí? Možná překvapivě nám obvykle nejde o bolest. Jedním z nejčastějších důvodů, proč se bojíme pavouků, je strach z jejich jedu. I když většina pavouků nemá jed smrtelný pro člověka, existuje řada druhů, jejichž kousnutí může způsobit bolest nebo zdravotní komplikace. Tento strach z otravy je silně zakořeněn v lidském vědomí a může být jednou z příčin arachnofobie. V české kotlině se bát ale rozhodně nemusíte. Všichni naši pavouci sice jedovatí jsou, ale člověku nemohou ublížit. Výjimkou snad může být jen zápřednice jedovatá, která žije na jižní Moravě, v Polabí a v Poohří, nebo stepník moravský, který žije jen na jižní Moravě. Biologická predispozice. Studie ukazují, že některé osoby mají biologickou predispozici k rozvoji specifických fobií. A jednou z takových fobií může být i arachnofobie. Tato predispozice může být způsobena genetickými faktory nebo specifickými mozkovými strukturami, které ovlivňují, jak silně reagujeme na potenciální hrozby v našem okolí.
Arachnofobie by tak touto optikou byla prostě jen přehnaným strachem, který je náhodou orientován na pavouky, ale jinak je vlastně vrozený. Stereotypy a mýty. S pavouky je často spojováno mnoho mýtů a stereotypů, které přispívají k jejich negativnímu obrazu. Například, že pavouci agresivně útočí na lidi, což ve skutečnosti vůbec není pravda. K čemu by asi takovému několika centimetrovému stvoření byl útok na metrákového muže? Pokud už pavouk na člověka útočí, je to vždy v obraně. Kořistí pavouků doopravdy nejsme. A jak se strachu zbavit? Pokud je váš strach z pavouků tak silný, že ovlivňuje váš každodenní život, je důležité s ním pracovat. Existuje mnoho technik, jak překonat arachnofobii, od speciální terapie pod dohledem odborníka až po postupnou expozici pavoukům v bezpečném prostředí. Najdou se i takoví fančmekři, kteří se strachu z pavouků zbavili tím, že si jednoho pořídili domů jako domácího mazlíčka. Důležité je ovšem pochopit, že pavouci hrají v přírodě důležitou roli a ve skutečnosti se jich nemusíme bát tak, jak to často cítíme. Strach z pavouků je tedy složitý a mnohovrstevnatý fenomén, který má své kořeny zřejmě v evoluci, v kultuře i v osobních zkušenostech. Ačkoliv pro mnoho lidí může být tento strach iracionální, je důležité si uvědomit, že se s ním dá pracovat a překonat ho, třeba i zhlédnutím tohoto videa. Líbilo se vám tohle video? Tak dejte like a odběr, ať vám to příští neuteče. A rovnou tu máte i tipy na další videa, která by se vám také mohla líbit.